Posloucháte studio Kalich Svobodného rádia? Posloucháte pořad politický islám? Minulý první díl páté části politického islámu jsme ukončili první kapitolou úvod z knihy Dvouhodinový Korán. V dnešním druhém dílu páté části politického islámu budeme pokračovat kapitolou dvě průvodce – a pokračovat budeme kapitolou 3 Základy učení, která nás uvede do Koránu z Meky. I nadále budeme čerpat z literatury doktora Billa Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Všechny dosud odvysílané díly lze najít v archívu Svobodného rádia. Kapitola 2. Průvodce Koránem Korán byste neměli číst jako první. Trilogii byste si měli prostudovat v tomto pořadí. Síra, Hadísi a pak teprve Korán. Podle islámu představuje Korán doslovný přepis slov jediného boha celého vesmíru, která Mohamedovi přinesl archanděl Gabriel. Korán je úplný, dokonalý, věčný a univerzální. Často se říká, že slovo Korán znamená recitace, ale ve skutečnosti má původ v syrském slově kýreána, což znamená kniha či svaté písmo pro bohoslužby. Korán má formální strukturu. Kapitola se nazývá súra a verši se říká ája. Verš je pouze jediná věta. Číslování kapitol a veršů se různě liší a nebylo součástí původního Koránu. Když začal mít Mohamed zjevení, myslel si, že je snad blázen nebo vásník. Jeho žena Chadíža ho však přesvědčila, že tato sdělení jsou od Boha a že se nezbláznil. To, co Mohamed recitoval jako zjevení od Aláha, se jiní naučili spaměť. A sepsali to na papír, na palmové listy a dokonce i na zvířecí lopatky. Během Mohamedova života neexistovala žádná kniha s názvem Korán. Mohamed sám svá zjevení nikam nesepsal. Po Mohamedově smrti existovaly v rámci islámské říše různé verze Koránu a brzy se objevily obavy, že se nikdo nezhodne na pravém Koránu. Přibližně 20 let po Mohamedově smrti chalífa Utmán pověřil Mohamedova tajemníka, aby schromáždil všecky známé verze Koránu a vytvořil tak Korán, jak jej známe dnes. Utmán potom nechal spálit všechny zdrojové dokumenty. Korán, který vytvořil Utmán, však není stejný jako Korán z dob Mohameda. V historickém Koránu jedna kapitola následovala druhou podle toho, jak se odvíjel Mohamedův život. Korán z Mohamedovy doby měl časovou posloupnost, která probíhala současně s jeho životem. Historický Korán byl snadno pochopitelný. Víme to, protože muslimové z Mohamedovy doby mu rozuměli. Rozuměl mu i negramotný Arab. Protože každý verš se odvíjel v kontextu toho, co se v té době dělo. Kdyby se obnovila tato původní historická forma, pak by výslednému Koránu rozuměl každý, kdo si jej přečte. Potíže s porozuměním Koránu Korán, který najdete v knihkupectví, je sestaven tak, že je obtížné mu porozumět. Tento Korán byl totiž uspořádán podle délky kapitol. Nejdelší kapitoly byly umístěny dopředu a nejkračší nakonec. Představte si, že byste vzali román, odřízli hřbet knihy a knihu byste svázali poté, co jste ji uspořádali podle délky kapitol. Zničili byste děj a sled událostí by se pomíchal. Následkem toho by knize nikdo nerozuměl. A tak je tomu i s Koránem. Každá kapitola obsahuje ohromující množství témat. Jedno téma náhle skončí a začne jiné, které s tím předchozím nesouvisí. V Koránu se věci často opakují. Příběh Mojžíše se vypráví 39krát. Je únavné číst pořád dokola stejný příběh. Nejenže se příběhy opakují, ale je tam také 290 různých veršů o pekle. To je opravdu úmorné. Mnoho veršů nemá žádný kontext. Témata se před vámi odvíjejí z ničeho nic. Například je tam verš, kde se říká, že bylo správné zničit palmy. Proč byly spáleny? Kdy a kde byly zničeny? To je velmi matoucí. V Koránu je mnoho podivných jmen a cizích termínů. Verše si navzájem protiřečí. V jednom se učí o toleranci a další vyzývá k zabíjení káfirů. Tyto protiklady jsou pro čtenáře matoucí. Korán obsahuje velké množství násilí a výhrůžek. V celkovém součtu je Korán matoucí, plný protikladů, nedává smysl, je divný, plný násilí a výhrůžek, je nepříjemný. Pokud se ho pokusíte pochopit, Snadno vás tímto odradí. Nejčastěji se setkáte s komentářem, že potřebujeme lepší překlad. To v žádném případě není pravda. Žádný překlad nenapraví ani jediný z problémů, které činí Korán nečitelným. Kromě toho, každý, kdo chce, si může na internetu najít mnoho různých překladů. Jediný rozdíl mezi nimi je způsob, jakým si poradí s násilím. To všechno je velmi nešťastné, protože pokud se Korán učiní čitelným, je opravdu epickým dílem s neuvěřitelným dějem. Stane se také nejděsivější knihou, kterou si kdy přečtete, protože v okamžiku, kdy je její obsah srozumitelný, můžete spatřit budoucnost. Existují řešení pro každý jednotlivý problém Koránu, a to zároveň se zachováním každého verše. Problém? V Koránu není časová posloupnost. Korán nemůže být pochopen bez uvedení do časových souvislostí. Utmán Korán uspořádal podle délky kapitol a historický Korán tím tak zcela zničil. Z tohoto důvodu je klasický Korán, který najdeme v knihkupectví, nesrozumitelný. Zničení časové posloupnosti způsobilo, že je v Koránu vše uspořádáno nahodile. Utmán udělal dvě věci, které Korán naprosto změnili. Nechal všechen zdrojový materiál spálit a tím učinil Korán nadřazenějším novému a starému zákonu, které mají známé variace historických textů. Protože Utmán zničil všechny variace, lze o Koránu tvrdit, že obsahuje přesně totéž. Co předal Alách Mohamedovi. Ale co je ještě důležitější, novým uspořádáním Koránu z něj odstranil příběh. Příběh Koránu je o tom, že islám triumfoval nad všemi Mohamedovými nepřáteli. Je to politický příběh vítězství a podrobení. Odstraněním politického zakončení Utmán zahalil politiku do rétoriky dojmu, že jde víc o náboženství než o politiku. Nejasnost je tak milně považována za hloubku. Řešení Prvním krokem je tedy dát jednotlivé části dokumentu do správného historického pořadí. Ukazuje se, že je to téměř triviální proces. Učenci velmi dobře znají správné pořadí kapitol. Každý s přístupem k internetu si může stáhnout nějakou verzi Koránu a za použití textového editoru lze dát Korán do správného časového pořadí zhruba za hodinu. Problém? Téma se často opakuje. Když čtete nějakou z kapitol Koránu, přeskakuje se tam z jednoho tématu na druhé. První nápovědou je to, že arabské slovo súra, které se překládá jako kapitola, není kapitolou v pravém slova smyslu. Lepším termínem by bylo slovo složka, protože je to jako soubor obsahující mnoho různých sdělení a zpráv. Řešení: Korán je plný příběhů, které usnadňují kategorizaci. Mojžíšův příběh je snadno rozeznatelný jako téma. Potom jsou tam opakující se arabské příběhy od hámůdovcích a dalších. Jakmile se dá Korán do správného chronologického pořadí, dalším krokem je se skupit veškerý podobný opakující se materiál. Nekonečné opakování je na Koránu jednou z nejúnavnějších věcí. Důvod opakování je jednoduchý, Korán je přesným záznamem Mohamedovi přesvědčovací kampaně. Představte si, že jste reportér a sledujete, jak mluví politický kandidát. Zjistíte, že neustále opakuje stejné věci, ale s malými obměnami. Totež se stalo s Koránem. Mohamed o stejných tématech mluvil znovu a znovu a proto se v Koránu věci neustále opakují. Korán je přesně popsaný příběh Mohamedovi kariéry jakožto Aláhova proroka. Jakmile se Korán rozstřídí, mohou se podobná témata seskupit a tím se významně usnadní jeho pochopení a čtení. Když jsou témata rozřazená do skupin, dají se snadno přeskočit a nemáte přitom pocit, že o něco přijdete. Čtenář pak také uvidí drobné obměny v příbězích. V Koránu se stejný příběh nikdy neopakuje stejným způsobem. Problém Kontext V koránské skládačce chybí jeden dílek a tím je Mohamed. Pouze díky Mohamedovi může být Korán srozumitelný. Zde je jeden příklad. Korán 59.5 Vše, co jste porazili s palem datlových, či nechali stát na kořenech jejich, to učinili jste z dovolení Aláhova a poníženi byli hanebníci, to je židé. To, co Aláh poskytl jako kořist poslu svému z majetku jejich, tedy židů, k tomu jste vy nemuseli popohánět ani koně, ani velbloudy. Avšak Aláh dává své splnomocnění poslům svým, nad kým chce. A Aláh je nad každou věcí všemocný. Pokud tento verš čtete, aniž byste znali kontext, vyskočí na vás otázka. Proč na najednou mluví o palmách? Mohamed totiž napadl židy poblíž Medíny, a chtěl zničit jejich hospodářství tím, že nechá pokácet plantáže datlových palem. Jakmile znáte kontext, vyjasní se vám význam verše z Koránu. Řešení Když do Koránu přidáte život Mohameda, pak bude pochopení Koránu rázem jednodušší a veškeré záhady zmizí. Začlenění Mohameda jsme reprodukovali původní verzi – Korán vyprávěný Mohamedem podle toho, jak to bylo zrovna zapotřebí. Korán dává často řešení problému, který se právě vyskytl v životě Mohameda. Když se do Koránu začlení život Mohameda, stane se z něj epický příběh, který končí vítězstvím politického islámu. Problém? Arabština. Islám často tvrdí, že Korán nemůže být přeložen. Korán je z velké části napsán básnickou formou, která se snadno učí na Poezie Koránu se nepřeloží, ale význam přeložen být může. Přečtěte si mnoho různých překladů Koránu a zjistíte, že význam je stejný napříč všemi překlady. Řešení? Dá se tedy Korán přeložit. Na jednu stranu, nedá. Může být jeho význam přeložen do kteréhokoliv jiného jazyka? Ano. Pokud nemůže být význam určité části Koránu přeložen, pak to znamená, že se koncept v daném jazyce nedá použít. Jinak řečeno, taková část Koránu by nebyla univerzální. Ale Korán si velmi zakládá na tom, že je univerzální. Z toho vyplývá, že univerzální význam může být přeložen do všech jazyků. Zejména pak všechno, co je řečeno o káfirech, mohou pochopit i káfiři. Pokud jsou v Koránu náboženské verše, které mohou číst pouze lidé vzdělaní v klasické arabštině, pak se netýká káfirů. Káfiry nezajímá islámské náboženství. Problém? Korán si protiřečí. Protiklady jsou spojeny s koránskou doktrínou zvanou anulování. Korán míří přímo na protiklady a nabízí způsob, jak je řešit. Pozdější verš je lepší nebo silnější než dřívější verš. Protiřečení je součástí islámského dualismu. Žádný z těchto problémů nelze odstranit. Musí být přijímán jako součást přirozené struktury Koránu. Řešení. Protiklady jsou nedílnou součástí islámu a jeho pravou podstatou. Nejlepším řešením je tento fakt o Koránu přijmout a chápat, že každá strana protikladu je pravdivá podle toho, jak je v dané době potřeba. Závěr. Učinit Korán srozumitelným. Korán lze učinit srozumitelným tak, že dáme nejprve všechny verše do původního historického pořadí a potom je seskupíme do podobných kategorií založených na stejném tématu. Poslední věcí, kterou musíme udělat, aby byl Korán srozumitelný, je zařazení Mohamedova života společně s dějovou linií. Tak se každý verš objeví v kontextu, takže známe okolnosti daného verše. Mnoho veršů začíná slovem reci, což je svým způsobem zvláštní. Když vidíte slovo reci, znamená to, že Gabriel říká reci a naznačuje tak, co má Mohamed říci lidem. Další zvláštní věc je, že Aláh o sobě někdy říká my a nikoliv já. Důvod je neznámý. A poslední zvláštností, kterou musíte pochopit, je, že mnoho veršů začíná dvěma nebo třemi písmeny, jako například ALM v prvním verši Sury. Nikdo nemá tušení, co tato písmena znamenají. Když se do Koránu začtete, zjistíte, že obsahuje mnoho příběhů ze starého zákona. Setkáte se v něm s Mojžíšem, Davidem, Adamem, Noem a mnoha dalšími. Každý příběh byl proti originálu pozměněn. Účelem této změny je poukázat na to, že tito lidé byli všichni Aláhovými proroky a lidé trpěli a umírali proto, že jim nevěřili. Takže Mohamed přepracoval všechny židovské příběhy, aby dokázal, že je prorokem Aláhovým a že byste mu raději měli naslouchat. V Koránu najdete také jiné víry. Politeismus, včetně pohanství, judaismus a křesťanství. Na začátku se o nich mluví příznivě, ale na konci jsou všechny odsuzovány. Je to proto, že Korán obsahuje mnoho veršů, které si protiřečí a platí v něm pravidlo anulování. Při anulování je pozdější verš silnější než dřívější, slabší verš. Korán nemůžete pochopit, dokud nepochopíte anulování. Musíte vědět, že pokud muslimové na veřejných místech recitují pozitivní verše z Koránu, jsou tyto verše později popřeny negativními verši, které se považují za silnější, protože se staly později v medíně. Islám zní dobře na schromážděních mezináboženského dialogu, ale slyšíte zde jenom polovinu pravdy. Sura 9 je poslední ze všech kapitol Koránu a anulováním popírá všechny dřívější pozitivní verše. Odsuzuje politeisty jako například hinduisty, ti musí konvertovat nebo zemřít. Politeisté jsou nečestní, zlí a odporní. A pak máme v Koránu lid knihy, to jsou židé a křesťané. Důvod, proč jsou nazýváni lidem knihy, je jednoduchý. Arabové byli celkem za to negramotní a neměli žádné knihy, protože první knihou napsanou v arabštině byl Korán. V dnešní době se občas mluví o lidu knihy i dobře, ale nakonec se s nimi musí bojovat, dokud neuvěří v Aláha. Pokud nenásledují právo šaria, musí být vyhlazeni židé i křesťané jsou nakonec káfiři a jejich náboženství musí být podrobeno. Křesťanství a judaismus se musí podřídit islámu a právu šaria. Korán z Meky Kapitola třetí Začátky učení Korán 4.13 A toto jsou omezení Aláhova, a kdokoliv poslouchá Aláha a posla jeho, tomu Aláh dá vstoupit do zahrad, pod nímž řeky tekou, a v nich nesmrtelný bude, a to úspěch je nesmírný. Poznámka Pokud je do Koránu zařazen Mohamedův život, dodává veršům kontext a smysl. V Koránu se 91 krát opakuje, že muslimové musí napodobovat Mohameda. Z tohoto důvodu začíná každá kapitola této knihy veršem, který připomíná, že Korán nemá bez Mohameda žádný smysl. Prorok I. 152 Ve věku 40 let začal mít Mohamed vidění a slyšet hlasy. Řekl, že k němu Archanděl Gabriel přišel s psaním v brokátu a poručil mu, aby četl anděl řekl. Korán 96.1 Přednášej ve jménu pána svého, který stvořil člověka z kapsy přilnavé stvořil. 96.3 Přednášej, vždyť pán tvůj je nadmíru štědrý, ten jenž naučil perem, naučil člověka, co ještě neznal. Mohamed se probudil, Nenáviděl šílence a myslel si, že se zbláznil. Přemýšlel o tom, že by se zabil skokem z útesu. V polovině cesty na kopec uslyšel: Mohamede, jsi Aláhu v apoštol a já jsem Gabriel. Pak začal mít Mohamed zjevení jako například: Korán 97.1. V skutku jsme jej seslali, tedy Korán v noci úradku. Víš ty vůbec, co je to noc úradku? Noc úradku než tisíc měsíců je lepší, v ní podle pána svého dovolení andělé a duch se stupují kvůli každému zjevení. A až do východu jitřních červánků je mír v ní. 55.1. Milosrdný. Koránu naučil, člověka stvořil, Vysvětlení jej naučil. Slunce i měsíc své počty obsahují a traviny a stromy se před ním sklánějí. Nebe on vyzvedl a váhy stanovil. Na váze nepodvádějte, spravedlivě ji stanovte a na váhách neubírejte. 55.10. V zemi tu pro lidstvo rozprostřel, na ní ovoce, palmy a obaly plodů zrají, i obilí na stéblech a rostliny, jež vůní libou mají, které z dobrodiní pána svého můžete popírat. 55.17. On pánem je obou východů i pánem obou západů, které z dobrodiní pána svého můžete popírat. První konvertitka I-156 Prvním, kdo přešel na jeho novou víru, byla Mohamedova žena Chadíža. Od počátku ho povzbuzovala a věřila mu. Nemyslela si, že by byl někým ošálen nebo se zbláznil. Brzy na to přestal Mohamed slyšet hlasy a mít vidění. Začal být sklíčený a cítil se opuštěn. Poté se vidění začala objevovat znovu. Korán 93.1. Při denním jasu a při noci, když je tichá, pán tvůj tě neopustil, ani tebou nepohrdá. 93.4. A bude pro tebe poslední věru lepší než první, a pán tvůj tě zajisté obdaří k tvému uspokojení. Což nenašel tě jako sirotka a v útulech tě nepřijal, bloudícím tě nalezl a správnou cestu ti ukázal, nuzákem tě nalezl a bohatství ti věru dal. Mohamed začal říkat svým blízkým slova, která se objevovala v jeho viděních. Korán jedna jedna ve jménu Aláha milosedného slitovného. Jedna, dva. Chvála Aláhovi pánu lidstva veškerého, milosednému, slitovnému, vládci dne soudného. 1 pět. Tebe uctíváme a tebe o pomoc žádáme. Veď nás s stezkou přímou, tezkou těch, jež zahrnul s milostí svou, a ne těch, na něž si rozněván, tedy židé. Ani těch, kdo v bludu jsou tedy křesťané. 107.1. Co soudíš o tom, jenž nazýváš náboženství lží? To je ten, jenž sirotka odhání a k nakrmení chudáka nepobízí. Běda těm, kdož při modlení o modlitbu svou se nestarají, kteří chtějí být jen viděni a dávat podporu odmítají. 70.22. Ne tak ti, kdo se modlí a kdo v modlitbách jsou vytrvalí, kdo stanovili podíl změní svého prožebráka a nešťastníka nemajetného a kdo ten soudný a zaspravdivý uznávají a trestu pána svého se obávají, vždyť před trestem pána tvého nikdo jist si není a kdo svá pohlaví chrání jen pro manželky své či otrokyně a nebudou za to pokáráni. Kdož však více než potom to touží, to věru jsou přestupníci a kdo svěřené opatrují a úmluvy své pevně dodržují, a kdo při svědectvích svých v pravdě stojí a o modlitby své pilně dbají, takový v zahradách rajských se s podstami setkají. 92.5. Co se týče toho, jenž rozdával a aláha se bál, za pravdivou nejkrásnější odměnu pokládal, tomu usnadníme přístup ke snadnému. Však co se týče toho, kdo lakotil a za sobě stačného se vydával a nejkrásnější odměnu zalež pokládal, tomu ulehčíme přístup do nesnází a co pomůže mu jmění jeho, až dořítí se do své zkázy. 92.12 Nám věru přísluší správné řešení, Vždyť nám patří život první i poslední. Já varuji vás před ohněm jasně šlehajícím, V němž hořet bude jen ten nejbídnější, Jenž zalež to pokládal a zády se obracel. 92.17 Však vzdálen bude od něho tedy Aláha. Boha bojný, jež ze svého jmění dával, aby čistým se stal a dobrodíní neprokazoval jen proto, aby byl odměněn, leč jen z po tváři pána svého nejvyššího to konal. A ten věru bude spokojen. Korán z období Meky zaznamenává mnoho přísah. Korán 95.1 při hoře Fíkovníku a hoře stromu Olivového, při hoře Sinaji, při tomto bezpečném území, rozumí se Meka. stvořili jsme věru člověka v postavě nejkrásnější a pak jsme jej svrhli tam, kde zbídných jsou nejbídnější, kromě těch, kdož uvěřili a zbožné skutky konali a jim náleží odměna, jež se neupomíná. 95.7 Co potom dovoluje, aby tě prohlašovali za toho, kdo lže u soudu posledním? Což Aláh není ze soudců všech nejmoudřejší? 86.1 Při nebi a hvězdě noci putující, víš ty vůbec, co je to hvězda nocí putující? Hvězda prnikavě zářící. A věru duše každá nad sebou strážce má. 86.11. Při neby návratu plném, při zemi rozpuklin plné, věru, že toto, tedy Korán, je slovo rozhodné a není řečeno jen žertem. Modlitba. Mohamed, jeho žena a synovec alí se začali modlit u káby. A používali přitom nové rituální mytí a modlení spojené s klaněním. Jeden poutník se jich na tento nový obřad zeptal a bylo mu řečeno, že se jedná o nové náboženství. Korán 73.1. Ty zahalený, tedy Mohamede. Modli se v noci, kromě chvíle malé, polovinu z ní, či uber z toho nemnoha, či přidej k tomu něco a prospěvuj Korán slavnostně. Obtížíme tě záhy slovem nadmíru vážným, na počátku noci jsou dojmy věru hlubší a přímější výrazem svým, vždyť během dne starosti máš rozsáhlé. 73, 8. Vzpomínej tedy jména pána svého a oddej se mu oddaně. On pánem je východu i západu, a není božstva kromě něho, učiní jej svým ochráncem. Mekka. Mohamed žil v Mekce, která byla náboženským centrem pro mnoho generací. Nacházela se tam kamená, hrubě opracovaná budova ve tvaru krychle, zvaná Kába. Aláh, bůh měsíce, byl v Mekce jedním z mnoha bohů. Domorodá náboženství neměla v systému mnoha božstev žádnou formální strukturu, ale Aláh byl považován za vysoce postaveného boha. Aláh byl hlavním bohem Mohamedova kmene Kurejšovců. Mohamed se prohlásil za proroka v rámci židovské tradice. Korán převyprávěl příběhy některých dávných židovských proroků, ale s překroucenými nebo odlišnými podrobnostmi. Abraham Korán 51.24 Zdaž doneslo se ti o Abrahámových poctěných hostech vyprávění. Hle, vešli k němu a pravili mír. A on odvětil, i vám mír lidé neznámí. A k rodině své odešel a tučné tele připravil se slovy, což jíst budete, jim je předložil. A pocítil strach před nimi, však oni mu pak potvrdili neboj se. A zvěst o narození chlapce moudrého mu oznámili. Pak žena jeho přiběhla vzrušena a do tváře se byla a volala. Vždyť já neplodná jsem již stažena. Korán 51.30 I odpověděli. Tak to pán tvůj děl a on věru moudrý je a vševědoucí. 51.31 A otázal se Abraham, jaká věc vás přivádí vyslanci? Odvětili. Poslání jsme byli mezi lidi hříšné, abychom na ně seslali kameny z hlíny pálené, u pána tvého jmény přestupníků označené. 51.35 ty z nich, kdo věřící byli, jsme odtamtud vyvedli. Však dům je jediný těch, kdo do vůle Aláhovi se odevzdali. Jsme tam nalezli. A zanechali jsme je jako znamení těm, kdo trestu bolestného se obávají. A o Mojžíšovi, hle, vyslali jsme jej k faraonovi se zjevnou pravomocí, ten však se obrátil i se svou oporou a prohlásil. Kouzelník je to nebo blázen. A uchvátili jsme jej i vojska jeho a do moře jsme je uvehli, neb pokárání byl hoden. Mojžíš Korán 79.15 Zdaž donesla se ti o Mojžíšovi zpráva, když pán jeho naň zavolal v údolí posvátném Tuvá. K faraónovi se videj neb on věru spupným se projevil arcimu. Což se nepatří, aby se očistil, a já, abych tě dovedl k pánu tvému, a ty se ho bál. 79.20 A Mojžíš znamení největší faraonovi ukázal, však ten zaleš je prohlásil a neposlušný byl, pak zády se otočil a pryč od Aláha pospíšil, a lidi své si schromáždil a pak prohlásil: Já vaším pánem jsem nejvyšším. A učinil jej Alách na onom i tomto světě testem varovným, pro toho, kdo naplněn je bázní, to věru bude poučením. Korán si osvojuje i křesťanský soudný den. Korán 88.1. Dostalo se ti zvěsti o hodině zahalující. 88.2 V ten den budou tváře jedně zahambené, ustarané a strhané a hořet budou v ohni planoucím, napájeni pramenem vroucím, jenž bodlá čítrnité tam za stavu budou míti, z něhož se netloustne a jímž hlad nelze utišit. 88.8 v ten den budou tváře jiných blažené, úsilím svým potěšené, v zahradě vyvýšené, kde neuslyší tlachání plané, v ní prameny jsou proudící a pohovky zvýšené, a poháry rozestavěné a podušky v řadách vyrovnané a drahé koberce rozprostřené. 88.17 což neuvažují o tom, jak stvoření byly velbloudi, jak nebesa byla zdvižena, jak pohoří byla vstyčena, jak země byla rozprostřena. 88.21 Připomínej, vždyť tys, tedy Mohamede, pouze ten, jenž připomíná, a nejsi nad nimi ten, jenž zaznamenává, Leda toho, kdo odvrací se a neuvěří a toho Aláh trestem nejtěžším udeří. 88.25 K nám věru míří jejich návrat a nám pak budou účty své skládat. Nejbarvitější jazyk v Koránu se týká ráje a pekla. Korán 56.10 Předáci. Rozumí se Mohamedovi následovníci. Předáci to jsou ti, kdož k Aláhovi jsou přiblíženi, v zahradách slastí usídleni, zástup z prvních a jen málo posledních, rozumějí, až si islám vybuduje dobrou pozici. Na lehátkách jež zlatem vypletený jsou, jeden proti druhému odpočívat budou, Obcházet mezi nimi budou chlapci mládí věčného s číšemi, konvicemi a poháry nápoje čirého, z něhož je hlava nerozbolí, ani jim vyčerpání nebudou, a s ovocem, které si volně vyberou, a s masem ptačím podle přání svých. Tam budou i dívky velkých očí černých, jež srovnatel ze sperlami střeženými, odměnou za to, co vykonali na zemi a neuslyší tam plané tlachání ani k hříchu svádění, nýbrž jen slova mír, mír s vámi. 56.27. A lidé po pravici, co bude s lidmi po pravici? Ti budou mezi lotosovými stromy bezostnými a mimozami plody ověšenými, pod stínem protaženým u vody tekoucí, a s ovocem v hojnosti nevyčerpatelným, nezakázaným, na kobercích zdvižených. Dívky jsme zvláštním stvořením stvořili a panami jsme je učinili láskyplnými věku stejného s lidmi po pravici. A to zástup je z prvních i zástup z posledních. 56.41 A co lidé po levici? a co bude s lidmi po levici? Ti budou ve větru žhavém a ve vodě vroucí, ve stínu dýmu černého ani ochlazení, ani osvěžení nepřinášejícího. A oni si předtím žili v přepichu, se trvávajíce úporně na velkém hříchu, hovořili. Zdaž, až zemřeme a prachem a kostmi se staneme, budeme opravdu vzkříšeni my sami a předkové naši dávní. 5649 Odpověz Věru první i poslední budou ke schůzce dne známého schromáždění. 5651 A potom v skutku vyzbloudilí zalež prohlašující. Myšleno, že Mohamed byl prorok. Ze stromu za kvů kvůmu, to jest strom pekelný, se najíte, a břicha svá si naplníte a zapíjet to budete vodou vroucí a pít budete tak, jak chlemtají žízniví velbloudi. Toto v den soudný budou jejich hody. 18.29 Arci Pravda přichází od pána vašeho, kdo chce, ať věří, a kdo chce, ať nevěří a věru jsme připravili pro káfiry oheň, jenž hustým dýmem je obklopí. A poprosíli o pomoc, bude jim pomoženo vodou podobnou kovu rozstavenému, jenž spálí tváře jejich. A jak odporný to nápoj a jak hnusné to místo pobytu. 40. 70. Ti, kdož prohlašovali písmo i to, s čímž posly své jsme vyslali zalež, ti záhy poznají, až z okovy naší jich a v řetězech budou vláčeni do vody vroucí a pak v pekle budou páleni. A potom budou dotázáni, kde jsou tedy ti, které jste přidružovali k aláhovi. I. 161. Každého, kdo odmítal Mohamedova zjevení, čekal věčný trest v pekle. Ke kultuře náboženské tolerance v Mekce teď přibylo nové náboženství, které hlásalo konec tolerance. Přijatelný byl pouze islám. I. 166 Jakmile byla tato slova vyřčena, Mohamed začal otevřeně hlásat novou doktrínu. Nejprve ji za tři roky hlásal soukromně a potom na veřejnosti. Arabové vždy věřili v džiny, neviditelné bytosti stvořené z ohně. Nyní se džinové objevili v Koránu. Korán 114.1 Rci Utíkám se v ochranu pána lidí, vládce lidí, boha lidí, před zlem našeptavače pokrad mého, jenž našeptává do hrudi lidí, a již je z džinů či z lidí. 51. 56. A džiny a lidi jsem jedině proto stvořil, aby mě uctívali. A nechci od nich žádný příděl obživy a netoužím potom, aby mě živili, vždyť Aláh sám je živitel a vládce síly a nezvyklatelný byla ohrožena pozice dalších božstev, která v Mechce od té doby ucívali. Korán 53.19 Uvažovali jste o al lat a Al-Uzá a Manát? To jsou arabská božstva. Té třetí jiné. Vy, syny, byste měli mít a Aláh pouze dcery. Arabové říkali andělům dcery Aláhovi. To v skutku rozdělení by bylo nerovné. 53, 23. Ony nejsou nic než jména, kterými jste je vy a vaši otcové nazvali, a o nich neseslal Aláh žádná splnomocnění. A oni pouze své dohady o to, k čemu srdce jejich tíhnou následují. Ačkoliv se jim již od pána jejich dostalo správného vedení. Mohamedův úkol v Mekce byl obtížný. Korán 52.29 Připomínej. A díky dobrodiní Aláhovu nejsi ani věštec, ani džiny posedlý blázen. 52.30 Hovoří snad oni, básník je to, vyčkejte tedy, jak osud jeho bude změněn. Rci, jen čekejte, já s vámi jsem také čekající. 52, 32. A nebo jsou to snad sny, jež jim to vnukují, či lidé to jsou spurní? Nebo říkají, on si to, tedy Korán, vymyslil? Však sami tomu nevěří. Nech tedy přijdou s vyprávěním podobným tomuto, jestliže pravdu hovoří. Obyvatelé Meky říkali, že den zkázy neexistuje. V Koránu se píše. Korán 83.4 Což si myslí, že nebudou vzkříšeni pro den nesmírný, pro den, kdy lidé před pána ve smíru předstoupí? Však pozor, vždyť věru kniha hříšníků je v Sinjinjinu, to je místo v pekle, kde se uchovávají knihy hříšníků. Víš ty vůbec, co je Sinjinjin? Kniha označkovaná. 83.10 Běda v ten den těm, kdož zalež prohlašují a za výmysl den soudný pokládají. Nepokládá jej za výmysl nikdo, kromě všech protivníků hříšných, kteří, když jsou jim přednášena naše znamení, říkají, to jsou povídačky starých. Však pozor. Naopak srdce jejich zrezivěla od toho, co si vysloužila. Však pozor. Věru, že budou v ten den od svého pána odděleni závěsem a potom budou hořet v ohni pekelném a posléze jim bude řečeno. Hle, zde máte, co nazývali jste výmyslem. 83.18 Však pozor! Vždyť věru kniha zbožných je v Iliún. To je místo v ráji, kde se zaznamenávají činy zbožných. Víš ty vůbec, co je to Iliún? Kniha označkovaná, na vlastní oči ji spatří ten, kdo k Aláhovi bude přiblížen. 83.22. A zbožní v skutku budou ve slastech, na pohovkách ležíce se budou rozhlížet. Na jejich tvářích uzříš svěže slastí, napájeni budou vínem silným, zapečetěným spižma pečetí. O to nechť soutěží ti, kdož soutěží, s vodou tasnímu smíšeným pramene, z něho špí jen Aláhovi přiblížení. 83, 29. Věru, že se hříšníci posmívali těm, kdož uvěřili, a když je míjeli. Vzájemně na sebe pomrkávali, a když se ke svým rodinám vrátili, smích si tropili. A když je viděli, volali, věruj, jsou to zboudilí. A přec nebyli posláni k věřícím, aby je střežili. 83.34. Dnes však se káfirům posmívají ti, kdo věřili a na pohovkách ležíce se rozlížejí. Dostal se káfirům odměny za to, co činili? I. 167 Město bylo plné otevřeného nepřátelství, hádek přibývalo a začaly být velmi vášnivé. Ve městě se objevil obrovský nesoulad. Kmen začal napadat nové konvertity k islámu. I 171. Mnoho bohatých a mocných lidí, kteří Mohamedovi vzdorovali, si vysloužilo místo v Koránu. Korán 96.9 Co soudíš o tom, tedy Abu Džahlovi, jenž zabraňuje služebníkovi, tedy Mohamedovi, když se modlí? Soudím, že na správné cestě dlí, či bohabojnost přikazuje? Co soudíš o něm, jenž odvrací se a zelži obvinuje? Což neví, že Aláh jej v skutku pozoruje? 96.15 Však pozor! Nepřestaneli, tedy jej věru chytíme za jeho kštici? Vysvětlení Ustřížení nebo chycení za kštici byla v arabské kultuře ostuda. Tedy jej věru chytíme za jeho kštici, tu kštici prolhanou a hříšnou. Pak ať svolává si svůj klan, tedy mekánce, my, my přivoláme si stráž pekelnou. Však pozor, neposlouchej ho, leč padni na tvář svou a k Aláhovi se přibliž. 111. 1. Zhyňte obě ruce Abu Lahába, což byl Mohamedův strýc a oponent a zhynul již i on. A nebylo mu k ničemu jmění jeho ani to, co si vysloužil, však hořet bude v ohni plném plamenů, on i jeho žena, jež dříví palivové nosí a již kol hrdla provaz z vláken palmových vysí. I. 178. Naštěstí pro Mohameda bylo poselství islámu přitažlivé pro Araby z Medíny. Vzhledem k tomu, že polovinu jejich města tvořili Židé, byli medíňští Arabové zvyklí na představu jediného boha. Kapitolou 3 Začátky učení jsme ukončili druhý díl páté části politického islámu Dvouhodinový Korán. Příště budeme pokračovat čtvrtou kapitolou s názvem Veřejné učení. Pro dnešek se s vámi loučí a na příští setkání se s vámi těší Ivan Votava.